Vítězný zápas bude hodnotit brankář Dominik Šorov, tak jaká to byla výhra? Myslím, že pro nás hodně důležitá, jestli chceme bojovat ještě o playoff, tak jsme dneska museli vyhrát. Čemu si myslíš, že jste vašeho soupeře dneska nejvíc přehrávali? V čem bylo to rozhodující, že jste dneska vyhráli? Myslím, že ve všem, že jsme byli lepší celkově a jediná ta poslední třetina jsme trošku podcenili už. Mysleli jsme, že už to máme v kapse a přitom to tak ještě nebylo. Jaký je to, když máte vlastně dva brankáře, kteří jsou oba velice mladí, tak je to něco pro tebe novýho, nebo jak to zvládáš třeba? Jo, tak je to pro mě něco novýho a snažím se s tím popasovat a udělat pro tým co nejlepší, no, pomoct co nejvíc týmu. Před váma jsou další důležitý zápasy, tak co třeba ještě zlepšit, abyste se do toho playoff nakonec dostali? Myslím si, že bychom to měli zjednodušit a hrát až do poslední minuty a nevypustit nic.